Lidi, to je opravdu... Já se na to ani nechci dívat, lidi. To je zlaté jablko. To je vzácné zlaté jablko. Si jistě dám. To je z rajské zahrady. To je vážně kebab, je to tak bolí. Tak já ho ochutnám. Takže já zdar, lidi. Vítejte u dalšího videa. Dnes jsem tady společně s Bidym. Čau lidi, moje jméno je Bidy. A Kibim. Nazdar lidi, moje jméno je Kiby. A dnes se můžete těšit na další báječnou výzvu. Zní tak, lidi. Úplně nejlepší. Jo, jdeme na to. Lidi, tato challenge spočívá v tom, že zde máme tyto luky a budeme se muset trefovat do těchto čudlíků. A když se trefíme, tak dostaneme jedno z různých jídel, které tady máme. Tyto potravy jsou velmi různorodé, mohou být opravdu odporné i extrémně dobré. Takže lidi, já jsem připraven na tady tu šílenou výzvu a taky žedu jako první. Takže já si vlezu do této džoury a vyzkouším svůj první pokus. Takže 3, 2, 1, teď. Sakra lidi. Mám schnilou bramboru. Lidi, to je opravdu odporné. To se mi fakt moc nechce. Ale jsme chucení hodné. No to jo, už jsem se zapojil do této výzvy, takže ano. Musím. 3, 2, 1. Sakra! Nesnědl lidi. A mě je špatně. Takže lidi, momentálně jsem na střelnici já. A přemýšlím, jakou jamku bych si právě vybral. No, zkusím asi tu čtvrtou, protože 4 je moje šťastné číslo. Lidi, jdu přímo na to. Nejsi moc dobrý střelec. To je pravda. Ach, už jsem to dokázal. Lidi, to je opravdu... já se na to ani nechci dívat, lidi. To je odporné pavoučí oko. No, ale musíš to sníst. Ale už jsem zapojil do této výzvy, musíš. No, nevím, jestli je to vůbec zdravé. Určitě ho zdravé. Je to totálně bio, Kiby. Lidi, to je jako když mě otrávil Pepa. Ona. Vzpomínám. Na to jsem opravdu hrozné, lidi. To bylo odporné. Jo. Tak lidi, teď jsem na řadě já. A přemýšlím, co si vyberu za číslo. Já si vyberu nejspíše 6. Tak, zde mám překravený luk a šíp. A střílim. Zavěř a pál. Sakra. Ach, ano. Dostal jsem chléb. Co doby? Chléb? Tak to je v pořádku. To je dobré. Jo, to ti Jo, dámy, to ti vážně závidím. To je opravdu je dobrý chléb. Ano. Jo, lidi, takže já jsem opět připraven. A vybral jsem si číslo 3. Takže já si vlezu zase do této hlubinné džoury. A začnu sílet, takže zamířím. A teď! Tyjo lidi! Máš velmi dobrou mušku! Tyjo lidi, dostal jsem takzvané pečené jehně. To je skvělé. Tyjo, tak já to ochutnám. Je kebab! Ach, ano! To je vážně kebab, je to tak kebab. Bolí. Tak já ho ochutnám. Jam! Jsou tam jeho omáčky. Muselo být výtečné. Je fakt výtečný. Musel si pravit opravdu poctivý turek. To jo? Tak, už se těším na další kolo. Já také. Lidi, s nataženou puškou stojím opět já. A právě jsem si vybral číslo 2, protože číslo 2 se mi opravdu líbí a myslím si, že je velmi krásné. A proto lezu do této jámy a jsem připraven střílet tento ostrý šíp, aby získal další jídlo. Lidi, jsem připraven, natahuji luk. Jsi skvělý střelec. Budu těsné. A ne lidi. Já jsem levý. Ne, děláte si ze mě srandu. Já jsem dostal další odporný pokrm. Ach, tak ty opravdu nemáš štěstí, Kiby. Lidi, já jsem dostal nechutné schnilé maso. Ty jo. To je hnusné. Počkej, já si čuchnu. Fuj. To vůbec velmi smrdí. Ale už jsem zabojil.
jako žrádlo pro psy, to je opravdu odporné. Cibo, hele, víš, co by ti to mohlo připomínat? No. Tak lidi, teď jsem na řadě já a zbylo tu už poslední tašítko a bojím se, co v něm bude. A také tam, dami. Tam je tak hodně štěstí. Dobře. Jasně tak. Klub mám připraven a jdu na to. Tak. O. Kto? Sakra. Minul si byl ousíček. To ano. Povedená střela. Ach, co to je? Že bys nebyl dobrý hajný. To ano. No konečně. Konečně se vydařilo. Ty jsi mi to ukradl, Biddy. Já to nemám. Biddy. Biddy krásce nemá. Já to nemám vůbec. Ty ho máš v ruce. O, dobrá, tak dobře, tak... Jo, to je zlaté jablko. Je vzácné zlaté jablko. To si jistě dám. To je z rajské zahrady. Tak ho ochutnej. Ale bojím se, že si vylám zuby. Dobře, jdu na to. Sakra, to je dobré. To je úplně skvělé. Jo. Dami, počkej, Dami, co se s tebou děje? Já nevím. Já ti opravdu zábytí, nějaké Dami. Divné bublinky. To je úplně suprové. Jo, lidi. Dami, mu se to teďka vážně povedlo. To ano. Bylo opravdu skvělé. Takže lidi, už jsme u konce videa. Doufám, že se vám to líbilo. Víte, co máte dělat. Samozřejmě, like, odběr, zvoneček. A ještě tohle. Ano. Zapomeň to dávat zvoneček, lidi. Jo, to je na tom hlavní, aby vám neuniklo třeba žádná nová challenge, anebo nějaké další šílené video. Napište hezký komentář, co tedy s vámi loučíme. Nazdar. Čau. Ahoj, Honzo. Čau. Ahoj, Kiby. Čau, Damiane. Čau. Čau, Kiby. Čau. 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 Jo. To je, Dami? Já srandu. Já vím, co to je. Dobrý den. Já jsem Mišák Miky. Nebude to lehké. Dami? Pokud chceš vědět o všem jako první, sleduj naše Facebooky a Instagramy a nic ti neunikne.